Ahoj, vítejte u dalšího dílu Sklářů. Tenhle ten díl sice není speciál, ten si totiž pro vás šetříme na Vánoce, ale i tak tenhle ten díl bude tak trošku jiný oproti běžnému scénáři. Ti z vás, kteří pozorně sledují webové stránky a sociální sítě klubu, vědí, že v dnešním díle budeme mít medailonek o dvou lidech z řad našich fanoušků, kteří si na vlastní kůži vyzkoušeli, jaký je trénink s Ačkem. Ale nepředbíhejme. Nejdříve si dáme rozhovor s člověkem z Ačka. Jo a mimochodem, dávejte opět pozor, tentokrát si totiž zase zasoutěžíme o tuhletu parádní šálu. Naším dnešním hostem z řad Ačka je záložník Lukáš Mareček, kterého jsme požádali, aby nám převyprávil svou cestu přes zahraniční kluby. Tak s fotbalem jsem začínal u nás na vesnici, v Domašově, kde jsem začal kopat balon s dědou na silnici. A potom jsem vlastně hrál u nás za Domašov. Tam jsem začínal v žákách, no a potom přišla taková možnost nebo varianta, že bych chtěl zkusit štěstí do Brna. Takže jsem začal od přípravky v Brně a propracoval jsem se těma kategoriemi až vlastně starší žáci, mladší žáci, starší žáci, mladší dorost, starší dorost. No a potom, když byla možnost jít na přípravný zápas za Bčko vlastně Brna, tak jsem šel vlastně na přípravný zápas a když skončila vlastně sezóna, tak přípravu na další sezónu jsem začínal v Ačku, takže jak kdyby to Bčko jsem přeskočil, měl jsem tam jenom ten jeden nějaký přípravý modelový zápas. Přišlo to v takové době, že o tom zájmu jsem věděl, akorát jsem nevěděl, jestli to dopadne nebo nedopadne. Potom jsem měl sraz vlastně s mamkou v Brně, kdy jsme šli ještě snad s tetou něco nakoupit a do toho mě volal manažer, že přestupu do Bruselu, vlastně do Anderlechtu, že by bylo dobré, abych se zbalil věci a vlastně odjel večer do Prahy, protože druhý den jsem letěl. Takže jsem si zbalil dva kufry a odjel jsem do Prahy večer a už jsem potom s manažerem letěl do Bruselu, kde potom druhý den jsme měli, nebo ten den vlastně jsme měli nějaký ty zdravotní, měl jsem nějakou tu zdravotní prohlídku, testy, podpis smlouvy a tak dále. A začala pro mě nová výzva. A šel jsem vyloženě, ano, do neznámého prostředí, ale zase na druhou stranu jsem tam měl čtyři český spoluhráče, vlastně Dana Zítku, Honzi Poláka, Ondry Mazucha, takže musím říct, že v tom začátku mi hodně pomohli, protože jazyk jsem znal jenom němčinu a to ještě ze školy, angličtinu jsem neměl, takže jsem se potom začal postupně učit angličtinu, abych potom nebyl vázaný na ty kluky a všechno mi nevyřizovali, když mi to třeba trvalo díl, trošku jsem si říkal, jak se to budu učit s učitelem, který nemluví česky, takže to jsem si říkal, že to se asi nemůžu nic naučit, ale najeli jsme na nějakou společnou notu a musím říct, že jako anglicky jsem se naučil, nejsem žádný velký angličtinář, ale myslím si, že odrovnu si říct, že to, co potřebuju, nebo prostě se domluvím. Do toho mě pomohli vlastně ty čeští kluci, co tam byli. Měl jsem i možnost přespávat, nebo za začátku, když jsem si našel byt, tak jsem nebyl nikde na hotelu, byl jsem u Ondry Mazucha, který mě nechal u něho bydlet nějaký první měsíc, takže to bylo taky super. Potom jsem si našel byt a přítelkyně, která vlastně v tu dobu studovala, tak tam se mnou nemohla hnedka být, takže potom, jak dostudovala, tak už se mnou tam byla často, nebo často skoro vlastně pořád, takže potom už jsem jako najel na ten běžnej, nebo ne běžnej, ale takový ten život v zahraničí, kde už jsem měl všechno, co potřebuji k tomu, abych se soustředil jenom na ten fotbal a snažil se dostat vlastně do nějaké základní sestavy vlastně Anderlechtu, i když konkurence tam byla hodně veliká, protože ten skok z české do belgické ligy nebyl úplně jednoduchý. V tu dobu se říkalo, že vlastně česká liga není úplně, nechci říct kvalitní, to ne, ale trošku jiná než ty zahraniční ligy, takže jako skok to určitě byl fotbalově, takže jsem se tam na to adaptoval, samozřejmě veliká konkurence a vlastně ten první půl rok, když jsem tam přišel v zimě, tak mě trenér dával spíš jako prostor na to, abych se naučil ten jazyk, abych se žil s tím týmem, že to nebylo, že bych přišel a hnedka hrál v základní sestavě, takže spíš jsem byl na lavičkách občas na nějakou menší minutáž a vlastně od začátku jsem hrál až poslední tři kola, co jsme hráli ke konci vlastně soutěže, když jsme měli jasný titul, tak dostali prostor hráči další nebo se to prostřídalo, takže až pak jsem dostal možnost. Samozřejmě neprosadil jsem se úplně tak, že bych tam hrál každý zápas a byl nepostradatelný, ale jako zápasy jsem tam odehrál, hrál jsem tam kolikrát v základu, takže samozřejmě jsem za to rád, že jsem tam v tom klubu mohl být, že jsem tu zkušenost tam
mohl nabrat od těch hráčů, kteří tam hráli. A potom, když se to samozřejmě každý období měnilo, pak se změnili trenér, tak už jsem to vytížení neměl takový, jaký jsem třeba měl předtím, tak po konzultaci s manažerem, s trenérem jsme si říkali, že bude dobrý, abych šel do týmu, kde budu mít větší možnost hrát. Byl zájem z Holandska, konkrétně z Heerenveenu, takže jsem přestoupil na roční hostování s opcí do Heerenveenu. Takže stěhování, Belgie, Holandsko, taky to bylo zajímavé. Není to jenom jako, že si zbalím kopačky a jedu, takže jsme se přestěhovali. Do Holandska zase trošku jiný život než v Belgii. Řekl bych, že i lepší život než v Belgii, i když fotbalově třeba ta liga je zase trošku jiná. Belgická je taková nahoru, dolů, skluzí, taková tvrdší. Jezdí se tam po zadku, i když to Holandská je taková otevřená. Za dobu toho ročního hostování jsem odehrál nějakých 32 zápasů, až na nějakých 5 zápasů, který jsem nahrál. Ale v Heerenveenu jsem nakonec nezůstával, protože se to nějak nepovedlo uplatnit ta opce. Takže jsem se vrátil do Anderlechtu, kde vlastně byl ten trenér, ve kterého jsem odcházel. Takže jsem vyloženě jenom trénoval zase, a abych byl nachystaný na nějaký další angažma, který přijde, a vlastně potom jsem přestoupil do Sparty Praha. Takže zpátky, návrat zpátky do Čech po nějakých 4,5 rokách. Samozřejmě to, že jsem byl v zahraničí, za to jsem strašně rád, že jsem si to mohl zkusit, protože vím, že všem hráčům se to úplně nepoštěstí nebo nepodaří se to dostat do toho zahraničí. Jsem strašně rád, že jsem si tím prošel, protože není to jenom o tom fotbale, ale je to třeba potkáte jiný lidi, jinou mentalitu v té zemi, kam vlastně přestupujete. Já konkrétně jsem se tam třeba naučil jazyk, který jsem předtím neměl jsem ho ve škole, neuměl jsem ho. Potom i s těma hráčima, s kterýma jsem hrál, když jsem se potom zpětně podíval, kam se dostali nebo kde hráli, tak musím říct, že jsem tam hrál jako s velkýma jménama. Takže určitě i to mě dalo velkou zkušenost. Když jsem viděl, jak hrají, tak jsem se od nich učil. Když by přišla nějaká nabídka ještě, tak asi by záleželo, jak by to bylo všechno nastavené, protože mám trošku teďka jinou situaci. Mám vlastně rodinu, dvě holky, přítelkyni, takže není to teďka úplně jako jednoduchý si říct, jo, půjdu do zahraničí, není to, že se teďka jako zbalím, já půjdu, musím myslet i na tu rodinu, takže muselo by to samozřejmě dávat nějaký význam, a když by jako tomu tak bylo, tak asi bych se nebránil ještě. Jak už jsem se zmiňoval na začátku dnešního dílu, v průběhu října nás navštívili dva fanoušci, kteří se rozhodli, nutno podotknout dobrovolně, podstoupit trénink s Ačkem. A jak se jim dařilo? Na to se teď společně podíváme. V první řadě já jsem rád, že to vůbec proběhlo, protože to je jako úžasný krok směrem jako k nám fanouškům, že ten klub umožní vůbec, jako, že my, který vůbec, třeba konkrétně já, už jsem fotbal nehrál jako hodně dlouho, takže mít možnost účastnit se tréninku s prvoligovýma fotbalistama, to je perfektní zážitek a je i skvělý krok ze strany toho klubu, že tady to podstoupil. Jo. Tak, dneska jsme dorazili na stadion, přebral si nás trenér, realizační tým. Seznámili jsme se s klukama v kabině, super parta. Kus toho Tyrka nám dal oblečení, půjčil teda, nedal, ale půjčil, museli jsme to vrátit. A pak jsme šli trénovat. Ten průběh byl takový, jako bych ho tak nějak plus minus očekával, že ten realizační tým nám dal věci, seznámil se s náma trenér. Ještě předtím jsme se seznámili s těma hráčema, což bylo taky super, protože člověk je zná, že jenom když se na ně kouká z té tribuny, a takhle je fajn si s nima podat ruku, říct si prostě jméno, že jo? Tak jo, přišli jsme na trénink, venku docela foukalo, zima, ale rozbrali jsme to dvouma, třema kolečkama, protože ještě bylo dobrý. Pak trénér rozdělil cvičení, nějaký stanoviště, ještě tam jsme zapomněli na báčko, to bylo super, s klukama, to byla sanda. Pak jsme jeli bago, no, na to jsem nikdy nebyl úplně nejsilnější, když jsem hrál v žákách. Tak se mi to vrátilo, jo, ale nebylo to nejhorší, teda jsem rád, že jsem to párkrát i vychytal. No a pak byl kruháč. No. A pak už se byla trudná dřina, no, a už bylo zajímavý.
bylo jasný, že pro ty kluky tohle je lehčí trénink před, vlastně teď máme jako prodloužený víkend, že jo, tak tam to bylo vidět, že byli úplně v pohodě, ale jako pro mě, který jako se snažím se nějak udržovat, ale rozhodně ne na takovýhle úrovni, tak to pro mě nebylo jednoduchý, ale hrozně se mi tam líbilo, že jsem měl dneska příležitost si prostě zastřílet na bránu, kde to v tom kruháči bylo součástí. Jo, přišla krize, přišla na mě při hlavičkách s asistentem trenéra. Ale když jsme tam mě v jednu chvíli jako už toho měli hodně, a, jak říkal Béďa, tak při hlavičkách s asistentem, no, tak to jsem jako hodně lapal po dechu, no, a několikrát, jako samozřejmě v průběhu toho tréninku, jako ty kluci jsou úplně jinde a to se prostě nedá srovnávat s nějakým amatérským trénováním, který jako já jako občas jako si někde dávám, jo. Určitě jsem věděl, když jsem si všel, že to není žádná sranda, že kluci něco asi umět, že je první ligu. A je super si to takhle odzkoušet. A určitě, když se na to díváte, jak to vypadá jednoduše, ale jednoduchý to fakt není. To jsem říkal už na začátku, prostě super, že ten krok ten klub udělal. To jako, kdo to může říct, že prostě si zatrénoval jako s prvoligovýma fotbalistama ještě z toho týmu, který mu fandí. A to je, to jako, není moc, jako, co bych tomu víc řekl, je to super zážitek. Jo. Takže já jsem strašně spokojený, že jsem se toho účastnil. Určitě bych si to rád zopakoval, je to super, to je skvělá parta kluků. Super, výborný trenér, všechno okolo výborný. Můžu doporučit. Bylo to tu už řečeno několikrát a stále to platí. Výchova mladých fotbalistů je pro klub velmi důležitá a já jsem rád, že prostřednictvím sklářů vám můžeme představovat další nové kluky z řad dorostu. Tak pojďme na dalšího z nich. Moje jméno je Pavel Šimonovský, pocházím z Prahy a jsem střední záložník v týmu U19. K fotbalu mě převedl táta, začínal jsem v Praze na Tempu, kde jsem strávil 10 let. Potom si mě pozvali Teplice na kemp, tak jsem si to přijel zkoušet. Projevili zájem, akorát v tu dobu přišla i nabídka ze Sparty, což mi přišlo lepší tam, protože tím, že jsem z Prahy, tak bych to měl i blíž. Akorát tam jsem zjistil, že spíš sedím, než hraju, tak Teplice ten zájem měli z furt, tak jsem se rozhodl, že sem přestoupím. Pavel Šimonovský, slušný, poctivý, pracovitý kluk, má výborné krytí míče a rozhodně patří mezi tahouny našeho týmu. Každý zápas serve o co nejlepší výsledek. Hrát za FK Teplice pro mě znamená obrovskou čest a jsem hrozně rád, že jsem tu šanci dostal. Chtěl bych to dotáhnout určitě tady do Ačka a pak postupem času si připsat start v reprezentaci a zkusit se dostat do zahraničí. Máme tu konec sklářů a nám zbývá už jenom poslední úkol, a to si dát soutěžní otázku z dnešního dílu. V rozhovoru se Lukáš Mareček zmiňuje o přestupu do belgického Anderlechtu, kde už tehdy působili další tři čeští hráči. Než si ale Lukáš našel vlastní bydlení, jeden z nich ho nechával u sebe přespávat. Otázka tedy zní, jak se jmenoval hráč, který nechával Lukáše u sebe přespávat? Vaše odpovědi nám napište zase opět do komentářů pod videem. Ze správných odpovědí pak vylosujeme jednoho z vás, kdo se stane hrdým majitelem téhleté šály. Z dnešního dílu je to všechno a příště bude vánoční speciál, takže se máte na co těšit. Tak ahoj! Máme tu konec sklářů a nám zbývá už jenom poslední věc. A to dát si dnešní soutěžní otázku z dnešního dílu. Ne dnešní soutěžní otázku z dnešního dílu, ale soutěžní otázku z dnešního dílu.